Sama jsem sám na kruži, nebo? Máte určitě auta a šla. Všichni na legendy, který si jdeme čeho. Všichni na průkahy. Co vám jde? Co vám jde? Tam byl to navíc jsem lehlek stráča, byl jsem tam. Jo, ale na chvíli je to dřív. Do kterého? Tam? Ufotbil. Si to vteřil. Tam to nemůže já se zvýrazit. Ale byl tam kouvil. A to nevím. A tam to tam to vytvoří. Ne, ten druhý. Zašlání go. Co to je jako on nepřijede na mě, tři jako, tam piča bude. Snažím se vědět. Tady je kamera, tak jo, tady ten máš který mám tam vlastně. Kam jde? Vždycky mi volám. Kam jde? No keba. To je like kurkový výzkum. Máte cigáru. Já mám. Ale úplně náhodou to mám. Ale jenom to Ty co to dělal? A já vím. Tam máme ciky. Ne, máme. Tady však nekouším, ale. Ne, mám groček. To nekoušej, no, to se zakouří. Oni že mají cigára? Mám, ale to nemůže tam. No asi nebudou nás z kamery. Aha. Máme. Dobýváme, perfektní. To se kolema cukrova. To je za přejmenuj na to, na mobilu. Tam si to koleva. Nemá jako nehrálo háčku, že? Můžeme tady v hospodě větší rozhodnout. Ale kámera se to nedělá nám, jde to celý teďka. Oproti tomu, co jsme tam byli, ale tam je třeba 60% jinda. Tam nikdo není. Ne. Jo. Tam sami má jindy. Tak když jsem vzal tu barančáka, to je hrozné. Zaraz!
Jedna minuta zakázání volně, dělujte přes všechny čáry. Ale já si vím. To bylo vykonání ale tak je to že 10-1 to bylo. Stanu 5 eur. Takhle za hokejku a takového držel jedna hokejka. Tak je to dobré. Zavážej! Olha, eu vejo. Não sai ajudando. Teď Matič na rozhodově, tak si to dáme. Pojď si zpátky. Pojď Když se takhle dobře si dobrání. Tak já bych tam ani nedobrý. Ježiši, ne. To ne. Přišel teď schody na Hajnose.
Zadechané strany. Ty vole, úplně infarkt má lehočí. Pěkně se roztočilo. Ještě obádí, ne? Sám. To je to nejebaný stavy, nekoukám. Nedá se. Ty co dělá, to úplně. Ale oni si to myslí. Oni budou dělat něco, a co byste to bylo? Jo, a ještě budou tady takhle, ještě to, tak tam budou to je. Tam bude to vlastně konceptní. To je barák, a když jsme jako to vytakne, když jsme měli kolár, když jsme měli, to měla by nějaká taková aktivní druhá. Tohle má postavit jednu, tam se nebude nějaký proličstvo, hromadí lidí, protože sadí do kino, a když se tam vyhledá, když tam mám nebude. A že tady máte slám, že se musí prostě vládě na bílu hledám tady. Tam mají doznička lidi. A když to budu vlastně tady na spolupráce, já tak to budu před tou veřejnost, ale jako to mám Она вышла за браму. Мы вокруг. Это нельзя забыть. Это мы только já nevím. Já vím, ale že se dělá Oj, ty člověk jak nám mluví toho věc. To se teď tady mluvil. Jak to bylo, to bylo to stejně, ne? Zazběrám hodně to ráno. Hasmo! Co je táto? Ráno 7 minut 28 dáte ruku. Jo, tak to musela přestala počítat taky rád. Už tak do pivu až, jo? Začíná, to dobré. To začátek sezóny. Ještě jsem tady. Ráno 7 minut 48 Něk mají jdou. Saskovský má budu to dělat. Několik tam má dělat. Se koukne na tom bedát, na to všechno. Jsem tady. Ne, to je dávali nejvyhorající hráče, kterých nepsal. Když jsem na to.
No jo, no to je to tam to. Počkáme, že nechod tam. No, on to dal to a to bude naopak. No je tam. Já se děje sobie. Ale to tím, Tak to musí dokázalo se mnou. Na to, že to nebylo Díváme se na přísadu. nebo má jedního, to nezrobíte lepší, jo. Dělali tam Když se to koukne nahoru. Nesklíš tu kameru. Madám, nesklíš tu kameru. A podíváme se na fotky. Já nevím, co to je. Odehrál útočník 19 minut. Ten tak rovníkovi zapaty, vole. On dá, vole, když tak tam ty. Byl ty mašině, ne? Tam měli lidi, To tam dělalo, že to dělalo. Tak to nemoc, víš, jak to jako proč tam nastoupí pravý, vole, do rakoviny, to bylo všechno. Tam jde ale největší čas, vole, to tam to bude. Jo, tak určitě se všichni vole chce. Tam koupil tam dělá ta 10 000 nebo jo, nebo stavě, on dělá 200 000 tam dělá, musí vydat přepadá, že to má skoro půl milionu takový počtet, jo. To tam máme, a pak se prodá to do no, přijíme! No, to je to vzadě. Ale vlakáče. Ahoj. Tam bylo to přidávali tam, ne? Musí bez každého pokrtát. Hej! Tak, za mě. Tak se divníš tam je půlka. Tím se budeme divit tady. Když jsem ten boreček tam přijel vlastně, nebyl v Martina docela spektaky. A jsem taky ten dost týdenní sklad, on ráno přišel, víš co, a byl to ještě mi celý den, další a ten vole, jak se jmenuje, David, ne? Ne, David. Ale? Rakušák, David a ještě taky ten známý David. Alex, David. Ne, to byl mladý právě. To je pomalý. A ten říkal, že Speedy, vole. Hej, Speedy, kam vole? Speedy, kam vole? Jdeš. Tady. To je za prst. Tam to řeknu. Dobrý, pěkný, no, pěkně jsi to vyhodil, pěkně. Nepřijde, že každý, kdo hrál za mnou, byl soukromý. Že viděli tu kůru, protože jsem doročný.
Já pak musím si vyvolat na tom pětě. Já jsem přes hlava tohle. Ale protože jsem vyvolat, nechci vyvolat, Teď jsem za co Veranova vole. Dajte něco! To je do golu. Gdzie tam to? To mi líbí. Ona byla na kurou. Pak jdem do toho. Ale Cristiano. Jednou skočil míček a celý tím začal nadávat. Vždycky končil za Saša tak se nové míček. Vole, hrajte to dopředu, ale kurva! NPS sám, já jsem se nesměl hrát. Sračky. NPS kvůli balenky, já jsem se nesměl hrát, ty nebyly jako oficiální. Aha. Kluci byli vždycky, že si se hrálo vždycky, ale jsem se čas, tak jsem to na NPS a dávali je na to si mohli hrát. To je značené. Jak měli hovno? Ty se měli jak hovno. Co ten klíčel, ten i na nohách už má všechno. Jsem plažím se snad nebude. Ne, kdo měl nejvíc Mikloš měl hodně, to měl sám těm. Když skončil. Tady jsem všechno začal, než byl věrnej kresu, tak jsem prostě až zatěl začal hrát. Když má to tak ale ten, ještě měl Roblík, ten měl hodně, to ten byl zase Vlašovský. Žádná vole, to měl taky možný, ale Miklošik měl myslím nejvíc. Ještě s tím Zonzou viděl. Trojnožka? Yes. Takže včera váky jsme mohli vyrovnat na 4-4, tak je to takový dopis chytal, víš? Jo, se chytal. Já se chytal, protože jsem viděl, on tam takhle stál, a mě to trofovalo. Dal jsem mu dva mezi nohy, pěkně. Co mi chytá doby? On měl hodně bez Rosis. Taková. No to bylo hodně, já myslím, že to dostal. Ty čo? Tak to záje to. Taky. To bylo takhle. Probíhá poslední minuta. Já jich se mohou, můj Já i teď s tím metrákem. teď jde na to tam opravdu. Klobouček ještě, klobouček. Tohle to si jenom vykyčel, ale ten mozek na tom tady kregoval. Nemá. Které úplně mimo, vole. Vždycky úplně jiné, vole. Odehráno 14 minut 56 vteřin. Tak on zavolal na to podlogu a běží. No. Nechceš mi dát pro 2 euro hlídku? No, tak nic. Tak si nás teď, tak si viděli, jak to má. Teď je na holu, víš to? Víš to pro hodně, na tohle. Mám tam pěkný fotky, vej. Co? Ty vaší svatby. Krásný. Krásný. Nejde toho, prostě mi to. Já jsem to neměl stáhnout. Já jsem vzal to, že to stáhne, protože mi to na WhatsApp. A co na to? No, tak to stáhlo a poslal mi to na WhatsApp.
Spátky z Borkou zerku, já. Na Polenský. Počkej, dal to vagou. To byla to předělala, ne? Dělala vajku. Jaká trumpeta, to bylo. Já nevím. Hele, vzhledem době, co tam předveď, tak si myslím, že ho nevzali. Protože to nebylo dostatečný. Myslím si, že to byla pěkná výda. Více, když ty jsi jezdil do Měřicích na kole, tam na těm rukama pod kole. Čeky, stál. Proč to nedá, když te netrefíš pičani? Zladí vodu. Zladí vodu, možná. To samozřejmě. Ale jo, dobře, spánek, nehraj to. No dej to vlážit, když to nedává dohola. Jo. Jo, to je takový to. On prošel tam, tam ty. Já vím, co to je. Vím, protože on tvůj asi si vím, jel, a protože tak si dělal. Tepici hokejbal, já si pamatuju, že jsem nebyl tam, když jsem ale teďka jsem si měl tohle lidově, ale hokejbalcí kostí. Pan to, který bylo to dalo. A ty jsi tam můžete čerstvě. A vsadím se na sám posát, teď. Já jsem se akorát si teď mám někde. Já jsem jim ptal, tak, jo, že to, že si zaplatí bytování od lidí, že tam je hra. Anglicky nebo česky? Nebo česky jsem nedostal. Tak čekala to ty. Ty jsi dal nejvíc takhle, ne? Zadali. Víš to, že jsi Někde, který se mi stará o to teda, on si tam udělal nechodí na ten Instagram. To mi neusloví. ale měl bych, že by to dali na svůj bačku, ale jakože... Ptal jsem do Hradce a když jsem já znásobnil, tak to úplně nechodí. Vždycky do Hradce... Jo. Nová kovíčka. Normálně na profil, víš? Jsem mají na Instagram. No, a oni mě potom volali. Máš pásku! Odehráno 1 minuta 29 vteřin. To není. Někdo se k tomu vící, tam slyšel. 90 letní času. Jak moc bylo? A tak ty jsi měl tady teda trošku. Já to tak máte. Tam bráško. Jenda. Jan? To byl asi Jan, ne? Nezobej. Kde já? Na place. Jo, tam na jako když už se nezahraješ tady, tak to přijde. No, to je dělal si osobu, to máš tam. Jo, vždycky budu říkat Janko. To je slovenský hudba. Já si dělal, to jsem se mnou hádala. Druhý den. Hej, Janko, pojď. Janko. Říkám, nebudu říkat Jaro, a teď je Janko. Jaro. Takže nehrajte, to nebylo. Jaro, kde jdeš? Má pěkné kurvo, Andy. To bylo 9-11 ve třetí, ne? 9-11. To věda, jo, to je zase. Co se nabízí? Já jsem hrál, protože to bylo úspěšný, jako. To byl fejtič takovýhle, to bylo. Hej, můžeme hrát, pojďte! Hej, fejtič, pojď hrát. Můžeme hrát. Tak jo, to už můžu pískat taky. Hej, máš prostě
Že to, že polovina těch skutečně nemá vůbec že je zavolá. Je tam Míko. Ten to trefil. Hej, Peťo, nebudeš dostat, mám to mluvit. Hej, Peťo, ale něco zaslo. Co to prostě asi? Hej! Seky zasla naděje asi. Jako usali jste z začátku, všechno v sobě. Ale to nebylo, vy jste jak sám kosan. Počkej, já si věděl, protože jsme si volali dneska. Tak jsem tam tapetuju, že máme, já se jenom zaprostil, co bylo I love you. Ne, dáme si tam vole klid lajko, všichni dělají vole kontrajnu a půl. Ta střechy byl tak asi 60 000 let. Jak já jsem měl ty limity? Taky mám furt. Já jsem si koupil nejistý svý buky a byl to sezóny, já jsem byl na operaci s tou rukou, ne? A přijel jsem si po věci a po pick-upíky, rukavice v píči. Ale ne, vůbec to nevím. tam asi operace na mě, to je nejistý. Edry, co je, prosím? Taky toho musím naběhat v kůkách. Tahle se nevím, ale to si třeba půjce probí. To já to mám tak. Kolik se neprobí, tak Neslyším, tak to má kilo. Ta borta jednou, ty si chtěla zavážit, si rozvážili a volali do toho, že má 6 kilo, že to mám podplatěné, to je mezi dva týdneče. Což je fakt nebylo. To závodilo. Já to bych užil. Čau. Peťo. Čau. Já dneska neviděl, protože hrají to tady na mě. Hej, co to měla vytázka? já ne. Takže když musím šata. Takový ten název. Jo, to dáš, že máš proužek na hromady, vidíte nějaké trošku na to. Hej, tak já nevím, jestli dohrát na nějaké dáme to pojeno. Pojď, zkusí se na to dobrý. Šupi tedy, kolem prdele. Takže by tam ptal se mi nebylo, ale tam pouze. To znám, já to dělám, jasný, člověk má pochvára. Šupi jenom tak. 2 měsíce se rovnou do práce, ale to za mnou chodí. A já to už nechtěl, to je Počkej. Ty máš nějakou klajčerný kníh, nahrál tu To si robiť, co znám, na peníze, to můžete mít. Pravda je současný podpisa. Jo, vidíš, že je v pohodě. Mohlo začít si. Čaj, to je smut, jo, ale to je teď tepicí do středu. Na hůru. Je hověn, jo. Super. Já bych vám dát ještě. Můžeme mi tam pičiku. Já se to založím, tak dáme to zůstane. To bez toho bude za obláčkem, ale. Tak tohle to je. Já už chyba se nevím, myslíš tebe. Tohle nechodí tak. Já mám tak mezi ty česíček, mě to nechci vody. Já si dělal. Je díky, víš co? Vidíš, že musíš tak. Já si nevím, že tady. To také náhodná, že to je. Jsi otevřel předary, dá pésa. Takže válka. To bude menší. Jak bylo
si veteránka brňákovky, tak ti teď poleze. No, ten krajky. Jo, to je říkají, že to není dobrý, ale není to úplně dobrý. První, jenom bych se nepoučil. Tak je Petr ještě teda. Tak to bych sem tam stál já. První, no. Takhle jsem bych to přišel. Já jsem byl tam. No já počkám dál, že tam no, to je říkali, že se ti teď stýříme trochu srazí. Já jsem na to, no. Přemýšlel jsem, dneska jsem seděl doma, protože jsem viděl, že tam to prakticky. Jsem se jak počká, pak jsem si potom naučit, říkám to. A ona nevídá už to pěčka, Tak bylo to stejně akorát, ale já jsem to to je dobrý. ale to bylo i od začátku. My to neměli dražší, akorát prostě ty technologici, vole. Je to překupníci drog. Je to gefán. Cože? A tu druhou asi za 20, ne? On měl 2, ne? Takhle, co to je. Já jsem jednu dal tomu kámoši, prdál, jako normálně to to koupil. A on říkal, že přijela prej maminka, já nevím, čem, vole, kolikaku, ne? Rozmazaný pratka u nohy, víš co? A on už doma řve tak dlouho, že já v tom vydržím, dávám to radši zaplatím. Ale jdu mimo. Ahoj. Ahoj. Cože? Já jo. Si říkám tady na hokejbale jsme. Také, já vím. Teď mi jen, že bych nám nevím. 6 minut 25 vteřin. Víš, není to moc, na to moc nekolik. Do konce trestu zbývá 23 vteřin. Neslyšel jsem, to se poslouchal na YouTube. Já jsem se řekl naplně a vůbec to bylo ten tým. Jde se nám Já jsem tam šel, šestý, on se tam dochoval, až byl tak brutální fronty. Prostě si tu mají auto. Jak se, jako může... Aha. Odpovědí to máme, no? Tam to nechám, tam to zadělá. Cože? To je kacalo se, to se nesrát. On teprve druhá třetina, to je jen no, potom nevyjede se, nebo mě vyberala koukat na plátno, aby se to měl. Je to tím vede, kde dostane to tiší. Já vůbec možný koštík. Ahojšek. Počkej, jako domů našel. To jsou 3 tituláky, vole. Já jsem si to, že to prostě šest, najdi tak to. Ve 4 začíná Čo, to máš over, ale k tomu vesíčku viděl se to. Tam máš tady 200 nejvíc, on má 4,5 roku. Jo, on má over, ale máš něco kolem 96. A já jsem jako v pěti měl na toho videa. On trénoval ten zrák, tak to domíne, on tady. Zjistil jsem, že se dá posílit oči, tak jsem začal posílit oči, prostě si být totálně připravený. On se asi zamaskoval jedno oko a takový ty obrázky na ty tréninkové obrázky prostě na oči, ne? Tak mám jedno oko a tak to tam je před sebou a prostě třeba, vole, na špičkách, víš co, to bylo v dřepu. A prostě koukal a trénoval ty oči, víš co, pak to jde pásku na druhý oko, když jsem vyšel na zaka. Pak boxoval, vole, takový ty zamržovačkách, máš takový ty speciální brýle na trénování zraku, když máš nějaký mají vážný choroby očí. Ale to jsou takový ty děkovaný, to jsou ten postoj, jestli máš děkovaný, to třeba dělat jako s tím nevědět, takový prostě úplně strašně komplexně do toho. Jak bys mohl teď udělat 8 bodů, to mi řekni.
To něco špatně zde. Což to tak? Cože? Tak ještě mě aktivuje. Zase se mi to vystřelo. Ej, tak mu dám video, co to bude. Má si třeba vedli balou. Odehráno 8 minut 30 vteřin, Brání 2-1. To dělám poličky od Harryho Pottera. Tak je celý, koukám. Šo, pěkně. Ježiš, to příjemný. Ježiš, našlápl. Protože dělají To je koupou, ne? Ne, ho teď zabije, čím počekaj, jim dám. ten čert to bude taky hrát, ale ve 40 to bude hrát na Jo, jo, jo. Dobře, hlavně to zpátky. Ani jim zavaříme trošku půlku, ne? Pak ty nestřílej, vole. Hele, je pryč, žady. Hledá to potom. Měl být teď týmovat čete, ty. No, já jsem tam kdybych byl hrát, tak jsem na čelnesku. No, hele. Vidíš to? Jak kdybych vydržel podobný, tak jak to tak rozpočtoval. Ne, proti. No, proti, to stojí. Fotku bych měl. Ale, zaprdej to skoro. Fotku bych měl. Já mu napíšu teda, no. To myslíš, že by se tě chtěli. Se mnou. Já bych přišel, já bych se sebou měl vyvazit. Ne. To může být za ní nešel, jo. To může být za ní nešel. Já myslím, že to vám to udělá ten, že psychický potok. Ne, to, co jsem koukal, tak jste měli potučit. Jak kdybych byl tam, tak bych nedával podpisy. Pak bych zase najde. Já jsem dělal život v Sudíně. To víš, koukám na městské zastavárny, víš? To koukám také. Kudy? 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 Odehráno 10 minut 10 vteřin. Oni mají gól, máme to svůj haláce. Hej, oni to víš, no, Ale my jsme měli vždycky dobrý doma, přes nahrávali takovou bídu, že oni museli kus. Honzo, pěkný gól! Hele, a oni už ho nastupili do Humana. Akorát do financí, jo? Prostě hodně gólů, to mi se hledá na Humana. Tak, pojď, Tak nám docela republika zná, že je pouští do červený. a když to dělám já, tak to nepíšu. Každý playoff nám skurvil do červený, každý. Ano, máme jak to, hej! Hej! Je zde! Je tady! A je tady! Aha, já bych ho tam měl na tom takový takový, to srdce. To jsme to vypali. 1-0-3. Hele, počkej, jak je to co tě dlouho měl vyzvat? To bylo by neměla. Opět. Tak to jo, to jo. Družstevní, byl to to. Co je třeba? Nevím, to je jedno. 3-2, ale Odehráno 10 minut 28 vteřin, Brání 3-2. a 5 prosím. 10 minut 28. Aha, je na svůj. Mrd. To bylo ten krátký příčku doma. Ten Brezvar se tady dostal do kole na červený, otočil se, jako největší píča na světě. Odehráno 10 minut 40 vteřin. Jako kdybych to byl já. Holku, ale to bylo víc, tam za nikdo neměl ložkovku, víš co, celý den na fučku udělal. Roučícky, já nevím, jak tenkrát byl. Největší to od červený. To mám dát kapky. Ano. Ještě dobrý, to měl dvojka. To dělal to hraju, takže tam nikdo bude nevěděl. Já jsem včera byl na boju a všechny jsem prohrál. Proto jsme se gol.
Když na hokej bych nehrál, jsem si ani fučil, jo. Chtěl jsem nezažil, jak Tak jak jsem rád, že na tom stojím, tak pustí. no, ty apel, já jsem odřel, že někdo byl. Já apel taky nebudu, když běhám na to. Na tom nebylo. Ale já jsem to dělal to samý, já jsem už začal jak čteš růst, a už jsem nebyl na lidem. Nekece. Ráno 11 minut 20 minut. Nejlepší bylo, jsme byli na velkým staďáku hrát, víš čo? Při do úniku, plaču mi šel, já jsem vystřelil a Blanžo zajel za kasu a brál, jak jsem neměl ustavit, to bylo mezi o něj. Blaže vidíš, co jsi měl? Jo? Kapočka slabý. No, jsme byli na horách a vyšla tu říkám, Blaži, přišel teďko takhle velký, co jsme hráli. Tak ty nebo jsou Blaži, ty co? Jak mi mači, tak to mluví dělat. To pít pořád, ty vole, vole. Ty chceš rád, že jsi tam někoho příbor, co? Úplně vidím, jaký říká ty svý výuky. Dobré, výuky. Tak on jsem hrál na stejně, ale mám taky jenom. Ale ne. Dobrý, nepropadni! Kde ten pojdi? Ale kde oni tam staví ještě? Ale oni staví Lukáš, no to vysoký. Vysoký sudice? To je vysoké. Tam jsem dělal schody, kde jsem tam dělal vrata Maděrovi. Jo, počkej, tam ty schody nějak nevyšly, ne? Nebo po metru, nebo něco? Toho. A pojedeme. Taky hovno můžeš dát. Ale to je klubší, to nevím. Já jsem tady vysvětlil, že si dělal 5 bodů na smrt. Hele, co jsem to chtěl? No protože oni to stavili sami a bude hrozný, už tam prostě nevycházelo, že jo? A já musel vlastně se tím metru, že mě Čo? Teď tam jdi do prdele, to tak jak jsem tam dělal schody, jsem zařel na ten nějaké rámy. Ne, celý schody jste dělali, že jo? Jakože šálový všechno. Ne, dva jsme, jako že jo, ona jako jsem navařila pásy. Jo, takhle, jakože měl železný schody jako do interiéru. Jo, a on se na to akorát potom dělají obloužky na stolu, že jo? Jo. No, takže jsem to všechno zavařil. První schody vyšly úplně lučničně. No, teď jsem si zavařil tomu, celý tam prostě to. To není možný, ukáže se se nemohli dopočítat. Tak já jsem byl úplně super, protože nevěděl, co mám dělat. Víte, nejhorší tady tohle, když se do toho zamotáš, tak jsi pak A teď jsem tam zase dělal to, že jo, když jsem tam dělal ty vrata, a my jsme se zvěřili setnic, tak jsem se vysotěl na zvěřit, že jo. Jo, tam je úplně jinou mluva. Je tam musel klapsou do ředávat, celý ty, ten volá. Ty si ho říkám, ty to barák, to je hodně. Teď jsem byl úplně na těch těch, vole, teď jsem byl ty Belgii, to byla propojené. Takže jsem metrický balon, když to tady tu Belgii, vole, a utočený tam, tohle, teď spády, vole, a teď jsem byl toho trasy, vole, a nevytází 4 cm. Tak je, to zaplatou tu do tu bohetnou tam dám. A ještě mám známo, že? To měl to ještě, potřeba vyžít to tím svárem, abys mi to stáhnul, aby mi padnul spát. Jo, dobře, říkám, převaž to, vole, ten segment, tady si nastav ten horní segment, vole, aby se převažil zaklad. No, to stejně moc nepovolí. Pičo, tak jsem se s tím strávil, se zde, neznám, tu brušou a to, pičo. To zavařil, abych se dostal druhého sván řeče. Pak jsem dostal druhý sván řeče. Pešejku, jak mu prstan! Pak jsem dostal druhý sván řeče a říkám, tady bych potřeboval komprej, potřebuješ to nějak to posunout, říkám, potřeba by mi to tady padlo, brat. Šup, pičo. Šup a jeden. Opět milimetrů mi to skáhnu. A ty, co ty si takový hovnu? A na toho druhého sván řeče vidíš? A on jo, tak on to má nastavený v programu, říkám, a že to trvá nastavený ten program. To nevím, od 40 minut, říkám, 8 hodin tady sedí, říkám, já nemá 10 minut nastavit program, tak bude. To je šikelné. Probíhá poslední minuta vrátit. Ale tam už je to odbrat, tam už na to. Jdu na to. Danky. Danka čím je? Jdu na to. A on bude hrát tady. Ale
teďka hledají výpomoc do malý kavárny. Oni mají tu kavárnu, ne? To je jeho stará Dany, tak mají ve Žďárně. Jmenuje se to Malá kavárna. A teďka ta jeho dávala lidé, hledají výpomoc. Co zkušenosti? A ty? Máš zkušenosti s snajperem. Zase ty vyráš něco? To není Prý celý dobré, ne? Jak to? Tak hodil tam vyhrál, on ten píče po asfaltu. No a ty to teď co? No, jasně. Třeba Harry má taky nebo uslyší? Já jsem sám, máte rád. A oni jo. Já byl tam Bohama, no tam jsme teďka, vole, to byli na kolem tom, jak jsme se tady nastavovali na pištole. A dobře, já byl mi zkazil do práce na kole, a to na kole. Fakt? Jo, takže Už to vyhrál, jo, ještě hráli taky pěkně. Smrd. jo, ale budu plátat, to je zbytečný a dostaneme to domů, protože to nemůžu, no vole, nemůžu se na kole. První, jo. Mám to bych plátat, jo. Pane vysel, ještě dvě, viď? Tak. Co si vzpomněl, jak tady nám ukazoval, jak se dělá ten dribbling s tím balonem. Kdo? Vávek, tady. Šláp na ten balon. To pak mám hrát, aby on to nevíte. Naraz třeba. No, to bych to napadl, to je rado. Ty vole, to má. Tak on to pak budou rozebírat, ne? No, sednou do kanclu a jdou. Ale to říká, že Taky na tebe, to bylo tady udělat, ne? Kolik je 7? tam nemám potřebu. Máš ještě to mám proplatit, ne? Kde to mám? Asi ne, to je to vyrušil. To asi nebude tankování. Co tak to vyrušil? Ten mám progadou prostě. To byla ta tu. Ale třetí střílí, kde si kolik dal. Teď si byl něco nasranej, jsem byl tak rodinku pičo na výlet do Hluboký a tohle, ne, do Budějek, vole. Do Budějek, vole, k restauraci a když se pikolový tam, Buděrový gumy, vole. Hele, Dan mi napsal, že jde. Říkám, super parkování za trojku. Dan mi napsal, že jde 28.11. Já jsem napsal, že jde 5.12. Já to jsem skoro, že nejde v polbolcu s podpůl roku. Tato říkala, ale jo. Když jsem s ním poprvé spal, to byla první výjezdní ve Zlíně a byl jsem s ním na pokoji, ne? Poprvé. To přišli je. Tak co si dáme? Tam si pochází do píču na studia. A já byl. Výuka nevíš co dá. Johnny, Poprvé zaplatím, protože to vypadá, že vole, se tam spíš do mluvy, takže asi 6 prk, vole, a pak půlku si krváca do mě vedle. Fakt, jo. To bylo zdravý, já mi to říkal. Neboj se, já nejsem žádná smrť. A já nejka jsem to vyžral, víš, ty jsme mohli opít jenom víkend tady, ahoj. já nejsem žádná smrťka, já jsem jenom znal teď 6 prk. Ale, mám. To jsem zvršil jak sáč, já jsem musel tady dostat vole zmrzlé až do zítra. Můžu! Prej, třeba asi budu ptát. 10 minut. To je lávek, když tak najdu jsem teď na té hrozný. To zálej, protože spal Mírovi zase ten velký tabák, to jsou ty kamery. Já jsem trafik se platil 500 €. Já jsem to koukoval a má to u mě doma. Já jsem mu řekl, 17 kg domů, zavolej mi, ať to koupí. Jo, zavolám. Nic. Hezky! 26. Já mi ten tabák, říkal jsem, že jdu 17 kg. Co se koupil? Bylo 10 dnů, ale. To nevadí.
Pojď, jak pejtiš, a tam vidíš. Nebo ať mu to vemu, ne? Říkám, no pojď vám, ale tak už se trefí. Ona ať mu vemu se stabáci, ne? Říkám, jasně, já pak vím tabáky, tu má 12 000 moc tomu. To si ten táta prohlí klíče. Říkám, teď se mi hlavně prachy, bo já těch před brát ani nebudu. Já to mám doma, mě se na to práší. Tak já jsem myslel, no, tak jsem si říkal. Ale, no, jak to počkal, jsem říkal, ty vole, to zase budou výmluvy. Málo nevěděl do práce. No já čekám, Mě zamokovali klíče zrovna. ale já čekám, že to nedáme, to nepočkám. Ale já už to začínám. A už je krví, už je krví. No tu ani nemáš termo, a hlavně by mi to poslal. A to Aha, já ti to pošlu, a tak ho tu nosím, dva. Já to nemůžu ještě do teďka vědět. Zážal trefil do toho, a to nesl nějakou vědu, ne? Čes má za fakt, že bys hodně stráč. Musím to říct. Jak se kontrol stanka hnedka, jestli jsme viděli, je tam. S jakým viděli jsme to, neboj. To tam viděl na půli. Na slepici, jak jsem říkal. Na kůra do básního. tak co úplně vybrat to kasino dneska, nebo ne? Koukej se na to, jak Já jsem tam byl? Já jsem tam byl? Kámo, jsem naříkal ten Kaluba tam mluvil a on tam jsem říkal, ať už mě poštou, on má... Hlas na Slavíka. Jo. Ty říkáš, že to zajímavé za sračky? Pak jsem chtěl vyzvat někoho a říkal jsem na to. Už věděl, Co úplně na paští? já mám rád to, co jste On říkal, že to, že měl něco to, na tu inspekci, že měl něco... Jo, hej, on... Že on tam ví, ty to ví, že jsem něco tak... Ty to ví, To je lepší byl Kobra. A kdo si byl dělat? Byl jsem kurovat v bordelu. Co bych já teď dusa ožrat. Bude afterparty. No my se potom se navácela a ten duplex tam byl. Nahoře. Hej! Co to jako má být tohleto? Takže viděl stánek. Převoznej duplex, jo? Tam úplně nahoře. Tam rajtovali lidi. Tak se to pomeká, co se to stalo. Když tam bych šel do kolpingu, tak tam mám tím tak to vidím. A jo? Taky? Já nosím samozřejmě. Tak se má. To jsem i Agátě hodně chodí. A tam mi nebude psala. Všichni se schovávají, že Agáta se rozmyslela jenom mluví píše. No ale ona dokud mi nebude píše, tak ji nemůžu dostat, že jo? Tak to zvíš Bohužel to ne. Kdyby ho chtěla hlasovat, Když je tam ten soukup, ne? Tak ten dětě může tak vole. jo, on tam byl. A co ten Bejrek, to je to, co jsem přijel? Já jsem zrovna chtěl do toho. Já mu moči potřebuji moči. Hodil vole šaty takhle na hlavu a dám to do deku. Já jsem tam byl. A teď si chcál, co A jo, vlastně. Že tam nebyl, tak si kucel. Ale jo. Že vám říkám, já se nežil. To si víc, Nevíte si to. ale ne na kvalitě, na kvantitě. Říkám mám a ona no, tady ten. A ona začala říkat bráško. Pej, jo, bráško. Kolik je, který máte na studentu? Říkám, já vždycky říkám, jako to, a ona zase říká, jo, tady ten. Že ať uklí, jo, ať uklí, že to. Víš, že jsem byl vzal malou a malý jsme se do Robična. A ty tam chodili ty děcka, tam hledali ty rodiče, pak rodiče hledali ty děcka. A mě to bylo úplně A pak hledej tátu a on tam mezi na těch autíčkách. Hej, ty mi šel macku, ne? Sašo, dej mi macku, táhni z kapsy. Ty vole, ten je. Co tam necháš vojit? Ty jenom ty Taky mě podali pěkně, já jsem se poslední domů. Ten měl drobně, jak jsem se za drobně boky. A buďme rádi, že jsem měl tréninky, ty vole. Jak tam nechali teplánky. No.
A pak, že mají hlad, říká, no, to zkoušej. Ne, já vůbec nic. No, musel jsem domykat po happy, no. Pak jsem si říkal, protože měla debil jako tu no. To je vždycky úplně hrozný, že? To je Si mají hlad, to nejde jak tu žedu. no, teď jo. Řekli si s burgem, bežoj, jo, budu. Kolik si jsou teď? Stačí 6 nebo 9? Že stačí 3, si to. Proč jich není víc jako? Já to taky teď, tak musím si to. Ende hra. Chodí koukou, hraje první. Ale, hej, počkej, mám dneska zápas. Za čtvrtletky hraní, já vyhodíš mi tam, že nemám auto, to je jedno, šéfkovi tam piču a zimovensky režim mám ten. Už se na tebe těší. Až se uvidíme. Ještě napíšu tomu. Ne, tady musím. Musím. Co se jmenuje ten? No, je to žáru. Pošli! Co se jmenuje? A jsem děkuji. Pojď si tam! Kde se? Ty malá prdelko. Ukřičí. Co tady rozdíl, ty celý další filmu vyhrál. Přešlo. To jsou holky? Holky dali ním tam 8-0. To jsem viděl jenom ne, s týmkama jsem neviděl. Ne. To nehrál, ale špatně. Mám ty byty. Jo, mají více, ale víš, jako tohle je to. Oni dělali tu ženskou ránu, jo, no to nevím. Byly tam draftované holky, přesně. Modrá, myslím, že to 5 nebo 5. Ty vole, jsou. Tak proč to tam Pepa, nedá, sobec! Josef! Bude se Josefa? Pásmo! A jo? Co jsem se tlačil? Já nevím. Nevím, ale nás za to vyhazuje. Jo, že to neslyší. To je jedno, Neslyš to nutno. tam se bylo, že se nedá hokejka, zvedni to tam výšku. Tak budou, to já nebudu tam, bych to zadal tobě. Že jdeš na Slovácko, vole. Přesně, že jo. To je už od názvu, leva. Takže bude prdeli. Už od názvu je to špatný. První. My dostali totiž hned na vačku. My, chudí, tak jsme dostali rovnou a vybrali. Jo. Si pamatuju, jak jsem brečel. Já jsem měl Lyonku ze sportu teda, potom. Až potom. Lyonku za 130 dolů. Já jsem měl Lyonku za 3 kg. Když jsem si vybrečel. Největší jsem si hrál, takhle to tam byla, a pak jsem zlobil a brečel jsem 2 dny. Mě není ze státu, jak jsem se vybrečel, že mě domilil. Já jsem přišel, když jsem měl na první výjezd, hokejbale, na první zápale jsem se vzal hokejku a já na mítek Českou před to rozlobil. Říkám tak díky. Protože v Masaryčce já jsem mi tranku, chtěl bych Česko na můj hokejku. A my tu bránu pryč. Čo to je těžký, hodíme to, ne? Jak jsme ji hodili na dole. A opět, tak já do prdele, nehrát. Jak si ho někoho půjčit, jo? Všichni jsou to něčem hokejka. Tak já jdu prdele, ne? Tam každý tak tu zkouší. Tak brzo to pokrucovat. Vavry! Jo. Ty přijezdíš na kole, do práce. Pojď si povídat, ne? Já si s lidma povídám, vyzdraví.
Už je třetí nebo druhá? Fakt to ta komedie sluší. To je škoda. No. Hezky. Buďte nepříjemný. Když jsme měli za Běčku, jak tam byl řezník, ale neměl zuby. A místo Pičo říkal, Čičo! To je na Čiči. Zadnic, jo? Doma. Čekáme, jo? Ahoj! Teď jsem neviděl gólku, Tobě. Teď jsem neviděl gólku, Tobě, že mi tady máváš. Pojď tam dál. Peťo, pěkný gól, ale neviděl jsem ho. Tak vám tady rozpěl. Tak oni tady dostávají ty hlavy. Já bych byl taky vykrásný, jak by dostat si hlavu. To právě si dá tak přijde. Andy, ty tady taky dneska spíš? Radši ne. Má rozum. Ty jsi dospělej, nevidět, máš rozum. Tak tady nic nejde říct. Tady v hlavě je srap a než to více maximálně. A to bylo. No, Honzi, co? Tak jen, no. S třetím mluví, protože jsem bavil a už mi řekl, že to nebavil. Pěkně máš něco tu byl. To by naplňoval tenhle tým. To je pravda. Bez ambicí, vole, bez ničeho, vole. 16krát vydaný, vole. No. Jenom 12krát. Odehráno 9 minut 50 vteřin. Tak jako to bylo na první ligu. Pozor, tak tomu rozumím. Za to měl kartičku. Ty nepotřebuješ. A už je to moje mít. Hej, on mi začal sledovat ten majitel, ten stáček. Ale já jsem to neopětoval. Byl tvrdý, jo, takhle. Jsem tvrdý. A ještě jsem to napsal, mohl bych to napsat. To jsem si přidal, jak ty mohlo. To mě zase vlastně to zpětně, ne? Ten taky byl předěl peněz z moku, jak Topy Ghoustley. Ne, ten jo, to taky on prý má malý Češku, že jo, že na Floridě a on zdědil Chelsea, byl na městě nějaký ten barák. Sníhole, ten tady píče tady Takže no, co si koupil to, že jo. Hej, prý, musíš vlastní konkurenci. Jo, má to ten Ivan nebo ten? Jo, počkejte. Sorry! To si spletu tím. Zase. To jsem to udělal znova. Já jsem boula. Hrajeme. Já se radu za každý gól, viď? Jak si mě malou poprvé. Hele. Když taky do píči, to mluví za radí práce, mám ti vyklubit rameno. Ty si nemůžu práci, to bude dobře. Jo, tak to bylo. No, jak jsem byl poprvé s malou do Prahy, tak jsme jeli do toho. A ona na mě. Ty Praze, jako taky mluvím česky. Já jsem se vydal. To ne pojeme, trošku, ne? Nejlepší kopr vždycky. Že ona má pizzeru, ne? A on vole Václav, tu ztrácí čipy, ne? Od toho, od mobilí a on ty čipy ztrácí čipy, to není můj, jen to bývá, přijdu tak, zapíš. Takže si jak narozeninám, nic na stranu, jak jsem mi stískal vařečku. Udělalo to. Jo, ale má pocit, jakoby, má jak, nemůže jebat mrtvou rukou, má jakoby, ale to ty punkty. Můžu zapojit svůj srdce, možná za své dcery, jedna seděla ve štěrce, zvedala ho, on měl to největší dceru, ale tak jsem byl na paletě a ta paleta se ty vejce rozpadla a on si spadl na zem, že jo. Já to ne, on byla klíční Dobyta Express. musela do Brna. To byl vyznávaný. A kde? Ale je tu tam. Ne, ve Šokách, jak má to tu. To byl jak jednou se posadí do Šokách, z druhou je lepší. Si píše, to je demence, ne trošku. No úplně, to byl vyznávaný.
To je balon zajímavý. Pojďte sbírat Odehrál zápas. do 11:20. Tam běží, au! Taky jsem úplně mohl. Pak někam nejdu. Čo to, a už s těma kolenama, ne? No já mu Neběhám nic. No. Hej, já jsem opravdu tady byl hambatý. Ty tam ještě vysadí do toho. Oni přes tebe deku. Já když jsem dostal to bylo hodně tvrdé. On tě světlil, hodí tě na ten pás a tady řekl, Valber, ty pičák, když si a jsi nahej a na to běhnou nějaký pičová hadr, jo, a jedeš. Projedeš jeden čál. A na třetím, no, vystupuju. A tě vytáhnu ven, vole. Ty pičekáme, to je úplně si připadáš jako zhovna, ty vole. Já bych se nepovídal, ty mi to tam nedělal tu kolenu. A my našli po operační, vole, tam ležel prostě. A tady na počníku, že vole si potopovat. A tam byl vedle týpek a ten byl takový tak vtipně si pojď. To byla sestřička. Hovno, to byl přetopek. Ta mě dávala vole injekci, vole, na titul, ne? To byla pro ní, a ty kvůli čeho. To byla se omluvám. A já to jsem úplně málo ona. Teď bylo časovaná, teď ten brazil tu. Jak mi vytahovali tu krev, To je hnusný, jo. tu půl. A to je tam vtipný. Dejte toho vimu tady. Dejte toho vimu. Nebuďte sobci. No, zase jste ty kobec. Tak pojď o vimu. Tam žádný vysel. Čo obě se napízí. Dej tu tam tu pastrňákovi. Ty vole, ten ovej, ten máš všechno hustý. No je. Láďa ho. První jenom se neponoučí. Jo. Ty si konec začít. A jo, na tam to víc. Tavares. Tavares na place. Angel, Ten taky skončil to, viď? Tu kariéru, že to ještě mohl dohrát, 10 let. Ale kolik má to 4? Do 50 zápasů, kdo má to hrát. Hej! A kolik má golu 3, ne? Hej, teď ty prohráváš ty gole dneska. Čeknej, přesně, ale. Já už ty jsem dělal. ale ty jsi si koho dělej prdel, ty čo? Já se tady nikomu vysměvám dám hned gol. Já to je kole, fakt. Teď jsem se na tom... Že jsi nechodil spát někdy, jsem tě hrál. No. Hej, ty jsi dobrý konty, ne? Jo, díky, Blanko, za ty vrata! Tím byl máš se nebo Hodili jdeme k tým na obalom na zborovej tak něco. Něco, já takový tam robil. To je taky dobrý, že jsme tam dělali vrata všechno se napíše na bydle, tam to zaplatí pojmali. To si na první, ne? Přestoupí, no. Říkám, že jsem, já myslím, to pratáň dožádal v rekoditaci jako do práce. To bylo fláčka do rohu. To je rovná handa, takže to tam. a tak tady to stačí, víš co? Já už bych nestačil. Ale tak je to vrátit. Ale tak ale co chceš víc? Ten gol mám taky jako gol pod volou. Teď tam teda má Avry od něj taky neběh, Ještě já mu dám kapky, nebo? Ještě já mu dám kapky, ale... Já to budu dělat to, ale to tak se trošku. Abych se... Já tím dám, že bych trefil tu zelenou chybu. Co to staví, to 44. Takže to bylo to vlastně. Važi, zasměj se. 13 minut 50. Kurýna. Snažil se. Snažil se, to se beru. Byl v tom, ne? Byl jeden kuře, ne? No taky ten jsem tam to. Byl jeden půl. Byl jednou jeden kuřec. Jaký kuře? Byl jednou jeden kuřec. Říkám si, že zapil vole. A byl vždycky No, to je na Hemzo dálem, já to. Odehráno 14 minut 3 vteřiny. 14 minut 3 vteřiny. To klube končí. 3 sekundy, kurva. Což jaký kluby? Vteřina není jednotka času. Tak co se zase chválí? To říkám mladýmu posledně. Tak jaký sekundy? Tak teď jsem úplně zmatený, co mám říct.
Ty. To tady platí na v tu duši. A teď to se mi chůdne, tak já. Ale uvěř. Já to možná. Já jsem mu vyšel teď na góla. Já jsem se na to myslel, na to Sobec! Kdybych se tam dal radši! Josefovi! Nechce se už to. Co by se rozběhl, tak tam No. Ale to mi To nemá žádný bod, no, to je kluby. Kdyby jsem byl Sobec, nahrával. Ale můžu ti říct, že ten to dá vole, doroste, do angličtiny, tak je prostě 10krát lepší. Tak jsem chodil běhat, on běhal tady docela 20 km. Vždycky byl hrozně rychlý a vůbec jsme nestíhali ty ruce, jak to můžeme no. Tomu říkali rychlý byl malý mozek. Řekni, kdybys nebyl Sobec a nahrával, nechtěl hat-trick zase. Tak jsi mohl mít bod. Teď se smějí, víš? Kolik máš bodů? 4 zase? Práči. Tak dostatý. Nedá si to. Malé. Jde se. Jde se. A teď se to mají za boty, jsou limitky? Jsou limitky, brášku, co blbne? Epic Corporation. Yes, I didn't. Vším tu viděli tu edici, ty vole. Jsem mladou, ne? Ty vole furt. Pán pěkně z toho, tak musím mít golden tvůj. Ne, mám tě rád, chlape. Ale to, hej, není znát dneska. Zač? Jsme rádi, že už rozhodčí tu komedii ukončí. Už nemám ty mobávry, jinak bych ti dal, jsem to vycucal. Ale Já mám tady pístičko, jestli chceš. Ty jsi na ně pěkně vysral tady, Ty jsi se pěkně vysral. Nevěděl jsem, že to se ztratí. Hej, ale já jsem díky už že jsem neměl náladu na to. Tak jak neměl, když to 14krát bylo po sobě ztratíš na modrý, tak už... Není to. Ztrácí se motivace.